Vytvoření charakteristik a odstraňování závad se podílí osádka a dílenští specialisté. V rámci kontrolní prohlídky před výjezdem se provádí pouze kontrola poloh vypínačů na levé a pravé straně rozváděcí skříně. Charakteristiky stabilizátorů se kontrolují podle předepsaných postupů při technickém ošetření číslo 2. Kontrola základních charakteristik se provádí při napětí elektrické sítě 26 plus minus 4 V. Vhodnější je používat vnější zdroj, který má příkon nejméně 10 kW. Motor musí pracovat při otáčkách v rozmezí 1500 až 1600 za minutu. Před kontrolou je nutno zasunout do komory hlavně maketu tříštivého náboje a na vyhazovač nábojnic z kulometu, konzolu, pověsit závaží o hmotnosti 8,5 kg nebo schránku s náboji. Dále se při kontrole používá deska s milimetrovým papírem, připevněná na přenosný stativ, a speciální objímka na úzký hlavně se dvěma navařenými oky na uchycení dynamometrů a odpružený držák pro tušku a dva dynamometry v rozsahu 490 až 882 Nm, to je od 0 do 50 a od 0 do 90 kilopondů. Před kontrolou se vypne odpojovač akumulátorů. Rozpojí se mechanický náměr a kanon se uvede do vodorovné polohy. Na úzký hlavně se nasadí objímka s tuškou. Do objímky se zavěsí dynamometr a kanonem se pohybuje do mezních poloh. Při pomalém stahování kanónu změříme na dráze 20 až 30 mm vertikálním směrem sílu potřebnou k přesunutí hlavně. Měření se provádí třikrát v obou směrech a z naměřených hodnot se vypočítají průměry. Po každém měření se musí hlaveň vrátit do výchozí polohy. Z uváděného vztahu se vypočítá moment nevyváženosti, kde F1 a F2 jsou hodnoty změřené na dynamometru a 5,1 je vzdálenost hlavně od osy čepů kanónu.
Maximální hodnota momentu nevyváženosti je 29,4 Nm. Moment tření se vypočítá ze stejných naměřených hodnot a jeho maximální hodnota je 176,5 Nm. Z uvedeného vyplývá, že hodnoty musí být v rozmezí těchto dvou maxim, jinak nutno upravit vyvážení kanónu a znovu přeměřit hodnoty. Pro další kontroly je nutné stabilizátor uvést do režimu stabilizace. Dynamometrem nasazeným na objímce vyvineme plynulý tak silou 157 N směrem dolů. V okamžiku zastavení udělá tužka rysku na papíru. Po náhlém uvolnění dynamometru se udělá druhá ryska tam, kam se kanon vrátil a zastavil. Měření provádíme v obou směrech, nahoru i dolů, dvakrát a pro každý směr se vypočítá aritmetický průměr. Tuhost se počítá z uvedeného vzorce, kde A je vzdálenost mezi ryskami v milimetrech. Hodnota tuhosti musí být 686,5 desetin plus 294 minus 49 Nm na dílec. Pokud tuhost neodpovídá technickým podmínkám, seřizuje ji mechanik tankového stabilizátoru pomocí potenciometru UVN ve skřínce K1. Systém pracuje v režimu stabilizace. Střelec navede kanón ovládacím pultem do polohy úhlu elevace 10 stupňů podle rysky na štítě. Po přesunutí páčky vypínání náměru na ruční pohon přemístí kanón ručně do nabíjecí polohy. Střelec, který zapnul opět automatický režim, uvede kanón do zpětného pohybu až k rysce na štítě střelce. Stupeň tlumení se stanoví při ztotožnění osy kanónu a osy zaměření v rozmezí 10 až 13 stupňů. Kanón musí naběhnout na rysku 10 stupňů, alespoň s jedním přeběhem, ale ne více než se 4 kmity.
Při prvním přeběhu nesmí být jeho hodnota větší než 13 stupňů. Není-li žádný přeběh, jen volný doběh, seřídí se tlumení potenciometru UVN po sejmutí víčka skřínky K1 vpravo za velitelem. Je-li počet kmitů větší než 4, nebo je-li hodnota prvního větší než 13 stupňů, seřídí se tlumení potenciometru GTVN a znovu se provede kontrola tlumení vertikálního navádění. Tuhost stabilizace charakterizuje citlivost vstupu na vnější poruchový moment. Kontroluje se tak, že ústí hlavně zatížíme vždy stejným, přesně definovaným momentem. Při nízké tuhosti se hlaveň vychýlí o větší vzdálenost ze stabilizované polohy než při tuhosti vysoké. Kontrolu tuhosti pohonu horizontálního navádění při automatickém režimu je nutné dynamometrem provést dvakrát na obě strany a potom teprve vypočítat aritmetický průměr pro každou stranu zvlášť. Moment se počítá z rozdílu dvou hodnot z 588 a 196 newtonů, tedy z 60 a 20 kilopondů. Horizontální tuhost se rovná 588 minus 196 krát 6,15 krát 6,15 lomeno malé a rovná se 14826 lomeno malé a, kde a je rozdíl délky úseček v milimetrech. Minimální hodnota tuhosti ve vodorovné rovině se rovná 2942 Nm na dílec. Kontrola tlumení se musí provádět po kontrole tuhosti, která kontrolu tlumení vždy bezprostředně předchází. Věž se při kontrole musí otočit minimálně o 60 stupňů. Úhel natočené věže a přeběh se měří na ukazateli azimutu. Počet přeběhů je maximálně 3 až 5. Maximální hodnota prvního přeběhu je 75 dílců. Neodpovídá-li tuhost a tlumení odměru technickým podmínkám, provádí se seřízení potenciometrem UGN a GTGN.
Pak se provede opět kontrola tlumení. Únik je samovolný, nekontrolovatelný pohyb zbraně vyvolaný kvalitou výroby vysílače úhlů gyrobloku. Na jemné stupnici ukazatele azimutu zafixujeme počáteční polohu velké ručičky a stiskneme stopky. Po uběhnutí 3 minut poznačíme novou polohu ručičky. Měření a výpočet je nutné provést dvakrát ve dvou libovolných polohách věže. Rychlost úniku znázorňuje vzorec VY rovná se alfa lomeno malé t. Maximální rychlost úniku smí být 16 dílců za minutu. Rychlost úniku nelze seřídit, nutno vyměnit gyroblok. Pro blokování je bezpodmínečně nutné mít vyvážený kanón. Kanón se navede ovládacím pultem do deprese. Potom se ručně navede do maximální elevace. Rozpojením mechanického náměru se kanon samovolně uvede do pohybu dolů. Protože rychlost je větší než 7 až 8,5 metrů za sekundu, dochází působením blokovacího zařízení k periodickému zpomalování pohybu kanonu, aby nedošlo k jeho zaboření při jízdě v nerovném terénu. Pokud se nepoužívá stabilizátor, je třeba před jízdou kanon zvednout a mechanicky zajistit. Tankový stabilizátor je složitý a citlivý systém automatické regulace. Ve spojení s tankovým dálkoměrným zaměřovačem a nabíjecím automatem je pak schopen zabezpečit velmi vysokou účinnost střelby za jízdy. Pravidelné ošetřování stabilizátoru a důsledná kontrola charakteristik stabilizátoru a jejich seřizování v rámci základních druhů ošetření je předpokladem pro jeho spolehlivou činnost. Ve vzájemné spolupráci osádek a dílenských specialistů při ošetřování, měření jednotlivých charakteristik a odstraňování závad stabilizátoru je záruka stálé bojeschopnosti tanku T-72.